Takže, čau lidi, já vás vítám, zase po dlouhé době jdeme zkusit něco jiného než Beat Sabera. Jak můžete vidět, mám tady dneska zase Walking Dead. Kdyby někdo nevěděl, Walking Dead byla úplně první hra pro VR, co jsem si koupil. A když si ty vole vzpomenu, jak jsem úplně poprvé vlastně pustil Walking Dead pro VR. A takhle jsem tady stál, přesně tak, jak tady stojím teď. A vlastně rozlížel jsem se po okolí a viděl jsem vlastně ten 3D prostor. Tak jsem si říkal, ty vole, to je masakr. To je masakr jak svině. Až v té době vlastně, když jsem to takhle pustil poprvé, jsem si říkal, ty vole, těch 16 tisíc, co jsem dal za ten Oculus Rift, to fakt za ty prachy stálo. Jinak Walking Dead už mám vlastně dohranej. Já jsem před pár měsícema točil krátký video z příběhu a nedávno vyšel vlastně update tady, který se jmenuje Trial. Vy v tom triálu vlastně máte možnost odrážet nepřátelské vlny zombíku. Budete vlastně sbírat takový něco jak mince, za který si budete pak vylepšovat věci. Budete craftit, vyrábět si zbraně a já jsem zvědavý vlastně, jak to vypadá. Já jsem to vůbec nehrál, díval jsem se jenom úplně na fakt krátký video a vlastně na trailer. Takže jsem zvědavý. A doufám, že jsem nezapomněl moc z toho ovládání. Jdeme to zkusit. Dáme si klasickou obtížnost. Tutoriál nejdu, jelikož už jsem to hrál. Mělo by to být fakt jako hodně těžký, z toho, co jsem viděl. Já si zkusím snížit hlasitost. Abyste mě slyšeli. Jdeme něco vyrobit. Mám tady vlastně šroubovák. Tady si pak budete moct vyrábět věci. Co je tohle? Já potřebuji vyrobit nějakou zbraň. Co je to? Bakyov si můžu vyrábit. Já si udělám asi nůž. Baterka. A co se dá ještě vyrobit? Bomba. Hřebíková bomba. Vyrobím jednu bombu a uvidíme, co to... Bomba. Ty vole, ale kam si dám? Já už si nespomínám na ten inventář. Ne. Já vím. Jo. Mám na zádech, mám jeden slot. Jeden by měl být i na druhé straně. Tady mám bakjoch, ok? Takže já jsem to hodil do bakjohu. To jsem zrovna nechtěl. A já si tu bombu nechám položenou tady. Já stejně nikam nepůjdu. Doufám, že ty vole skýhnu pozabíjet. Nevím vůbec, nevím. Oni se tady na mě budou vrhat prostě ze všech stran. Vůbec nevím, kolik jich bude vlastně v té vlně. Oni se budou jakoby... Každá vlna, která na mě půjde, tak jich bude stále víc a víc. Tu bombu bych asi využil, až budu trošku obklíčený. Tak jdem to zkusit. Ty vole, já se bojím. Já nevím, kolik jich bude. OK. První vlna. Tak kde jste? Tamhle je jeden. Já nevím. Aha. Ty vole. Ona ta bomba se vlastně aktivuje tím, že ji hodím. Na to jsem zapomněl. Jdeme to zkusit ještě jednou. Já jsem zapomněl, že ji nesmím házet, protože ona bouchne. Jsem si chtěl jenom odložit, že ji použiju postgates. To jsem šikovnej, ty vole. Hnedka na začátku se zabiješ. Ty seš takovej frajer, vole.
Pojď sem, dej sem ten šrouboval. Jdem to zkusit úplně ještě jednou od začátku. Kolik stojí ta pistole? Já si vyrobím pistoli. A já nemám munici. Kolik můžu vyrobit? Ne. Má to? Má to 6 nábojů. Takže mám 6 nábojů a 12 mám schovaných. Myslíte, že zvládnu zabít všechny za 6 nábojů? No to teda nevím. Počkej, pistole, šroubovák. Do prdele, to jsem nechtěl. No jeden náboj v prdeli. Jdeme zabít. Jeden přišel před tím studma. Ty vole, lehni! Ty vole, lehni! Ty vole, rychle to dobij. Rychle to dobij, než sem přijde další. Pojď sem. Headshot. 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 Další headshot. Mně dochází munice, ne, ty vole? Kam jdeš? Kolik mám? Já už nemám náboje. Kolik jich bude, ty vole? Mně už to stačilo. Ty vole, kolik jich bude? Proč mi to neukazuje, kolik zbývá von? Kolik mám? Já už nemám. Kolik jich bude? Počkej, já to jako musím vyrábět v průběhu. Nebo už bude konec. Ty vole, pojď sem! A konec vlny, ty vole! Skoro zničený šroubovák, OK. Konec vlny, ty vole, já potřebuji munici. Kolik? Ale co jsem viděl? Za headshoty dostávám fakt mnohem víc kech. Za headshoty. A co vyrobit brokovnici? Shotgun. Ty vole, ale ona bude mít hrozně málo toho. Malý zásobník. Shotgun. A kolik stojí munice do brokovnice? Munice do brokovnice. What the fuck? Běžte do prdele, já neskýhám vyrábět ty věci. Ty vole, to je těžký jak svině. Proč jako? Problém je? Ty vole, problém je, že musím vyrobit sekáček, pojď sem. Pojď sem. Dej si ho někam ten sekáček, vole. Ona se mi za chvíli rozbije zbraň, to je v prčicích. Takže já musím spěchat, oni ty vlny jdou hrozně rychle za sebou. Pojď sem, ber ten sekáček. A já si vemu asi sekáček, ty vole, já už nemám munici, pojď sem! Pojď sem! Ty vole, kolik ten sekáček vydrží dlouho? Tenhle je dobrý, ty vole.
Do prdele! Tak ta už je v prdeli. Ta zbraň už je v prdeli, ty vole. Ta už je rozbitá, s kým si nezastřílím. Ale mám, dostávám hodně těch bodů, ty vole. Dostávám hodně bodů, za to, když je zabiju do hlavy. 20. 20. 20. Dobře, dobře, dobře. Ah, rychle, musím něco vyrobit, ty vole. Pojď sem, pojď sem. Vyrobit si tuhle pušku. Pistoli obyčejnou. A já nemám munici. Která to je munice? 9. Ty vole, počkej, já jsem vypotřeboval všechny ty? Ne. Mě ho vyndej. Ten šroubovák nechci. Dobře, mám 16 nábojů do pistole. Rychle musím něco vyrobit. Ty vole, vyrobit. Já jsem z toho úplně hotovej. A kde mám lékárnu? Já bych se potřeboval vyléčit. Ty vole, já nemám body na výrobu. To je v prdeli, já to neskýhám. To je hrozně moc rychlý. Mám 16 nábojů. A nemám co vyrobit, proč to zbraň stála 300, ty vole? To je nejvíc předražená zbraň, co jsem kdy viděl. Já musím k ním chodit blíž. Ty vole, zbytečně jeden náboj vyhozený. A v prdeli je, že oni se budou pořád zvedat ty počty. Kde tady je ta munice? Já furt nemůžu vyrábět. Ty vole, to je těžký, proč to mají tak hardcore? Já nestačím ani vyrábět, vole. Já nechápu, proč to mají tak hardcore. Kolik mám? 5 nábojů. Můžu něco vyrobit? Nemůžu. Já asi můžu vyrábět, až skončí zase ta vlna. Počkej, já si to schovám, tomu sekeru. Teda sekáček. Pojď sem. Ty pojď sem taky. Kolik ještě bude? Ty vole, já si musím dávat bacha na staminu. Dejchej, dejchej. Dejchej! Ty vole, začínám být unavený. Do prdele. Já už nemůžu mířit. Dejchej, dejchej. Kolik jich ještě je? Kde jsou, kde jsou? Dá se vůbec k ničemu použít tady tohle? Nedá, vole. Kolik mám? 4 náboje. Já bych se potřeboval i vyléčit. Ty vole. Potřebuji vyrobit munici do té zbraně. Ona byla hrozně do prdele. Ok, pojď sem, pojď sem! Dobře. Munice. Sekáček, rychle, rychle, já se potřebuji vyléčit. Kde je tady lékárna, do prdele? Jsem slepej. Pojď sem. Lékárna. Sežer to. Jo, to není lékárna, tady máš obvaz, vole. Obvaz. Ještě jeden. OK. Sekáček, rychle, rychle, rychle. Vyrob ještě něco, vole. Do prdele. Dobře, jednu hřebíkovou bombu. Hlavně to nikam neháš, prosím tě. Tohle je k ničemu. Do prdele. Kolik vydrží ten sekáček? Ještě chvilku. Ah! Ale aspoň jsem si koupil pořádnou munici, ty vole. Ono se to nezdá, ty vole, ale to se hrozně blbě míří, když se pohybujou. Kolik tam mám? 13. A tam je nějaký barel, vidíte ho? Ten bude výbušný asi. Co ty seš?
Jo, ono mě to léčí, já jsem do něčeho vstoupil, on mě to tady léčí. Do prdele. Ten byl jedovatý, ty vole. Mně se tady ukazují nějaký křížky, možná, že jsem v misce, kde mě to léčí. Lehni! Dvacet, vole. Pičo, tady tolik zombíků, ty vole. To je strašidelný, jak na vás... Jak na vás běhají, ty vole. Kolik mám ještě času? Nějaký další, kde jste? Ale tahle zbraň vydrží dlouho. Škoda. Kolik ještě? Ty vole! Za to je tolik bodů? Když je zabiju teda z dálky, tak za to mám víc bodů. Do prdele! Sedm. Ještě sedm. Ber ten sekáček, ty vole. Je to hotovo? Konec? Nebo ne? Ještě jeden. Dobře, dobře, dobře. Rychle, rychle vyráběj, vole. Já potřebuji munici. Kolik? Udělej mi ještě. Dobře, 60 munice. Ukáž se, ještě vydrží. Rychle něco vyrob. Vyrob něco, vole. Co tady můžu vyrobit? Udělám si kudlu. Ne! Kudlu. Ok, tu si nechám tady. Sekáček. Ten ještě vydrží pár rán. Pojď sem. Se potřebuji vyléčit, rychle. Tam je tady hrozně krátký čas, ty vole. Já se radši ještě vyrobím jeden. Radši ještě jeden. Kam jsem ho hodil? Tady je. Ne. Já si ho nechám na stole, to je lepší nechat si to na stole, ty vole. Tak to pak nehledám. Tohle ještě chvilku vydrží. A ono jich bude stále víc, běžte do prdele. Ty vole! On mi vzal hrozně moc životu. What the fuck? Je moc? On mi vzal hrozně moc životu, ty vole. Já nevím, proč je to tak těžký. Ty vole, pojď sem. Ty seš který? Do prdele! Ty vole, pojď sem, kam jsem dal tu zbraň? Do prdele, ten mě zabije, on je jedovatý tady ten. Kde mám tu kudlu? Pojď sem! Pojď sem, ty vole! Ty vole! Dejte pokoj! Já jsem utahanej, ty vole! Ah, pomoc! Pomoc! Ah, ty vole! To je těžký jak svině, lidičky! Ah, to je těžký jak svině! Moje nejvyšší score je 1300. Proč je to tak těžký? What the fuck? Ligičky, to je brutálně, brutálně těžký, ty vole. 1300 jsem vydělal. A je tady napsaný, kolik jsem zvládl vln. Ty vole. Jako to je těžký. Ligičky, vydržel jsem, myslím, že 4 nebo 5 vln maximálně. To je hrozně těžký, ten čas je strašně krátký, ty vole. Oh my god, tak to nevím, jestli se mi chce pokračovat. Tohle je fakt strašně těžký, ty vole. Ligičky,
Já myslím, že to bude muset stačit jako ukázka. Já nevím, proč je to tak těžký, brutálně, ale... To je... Vidíčky, to je hrozně brutálně těžký. Ale určitě to doporučím každému vyzkoušet, ty vole. A máte tady vlastně pak několik různých lokací, kde si to můžete vyzkoušet. A myslím, že na různých místech jsou i různé zbraně, kým si nejsem teďka jistý. Já asi půjdu na Beat Sabera. Jako tohle nevím, ty vole. To je kešky, to je kešky. Ta obtížnost si myslím, že mohla být o trošku menší. A ten čas na to, abyste nakoupili nebo se vyléčili, by mohl být o kousek kratší. Aspoň o půlku.